Trifit 1, první zaznamenaný opakovaný pokus o sebevraždu v rostlinné říši. Z denníku šíleného vědátora, zápis druhý. Nedávno se stala opravdu zajímavá věc. V laborce se mi Trifit pokusil o sebevraždu. Dvakrát. Naštěstí byl také po dvakráte zachráněn, ačkoliv nezůstal bez úhony a v zápětí se pokusil alespoň o útěk. Neúspěšně byl odchycen. V laborce byla celkem zima a tak jsem byl nucen zapnout malý elektrický přímotop, lidově zvaný fukárek. A jen o něco později se stal velmi zajímavý jev. Když jsem pracoval u počítače a slyšel, že Trifit nějak podezřele dlouho švitoří, provedl jsem jeho vizuální kontrolu. Paní Pelargonie byla uprostřed teplého vzdušného proudu od přímo topu ve vzdálenosti asi jeden metr od jeho ústí. Zajímavé, pomyslel jsem si, asi jí je také zima. Přešel jsem tedy blíž a chvíli ji pozoroval. Pelargonie se k fukárku pomalu ale jistě neustále přibližovala. Když dosáhla vzdálenosti asi 20 cm a hrozilo její popálení, přenesl jsem paní pelargonii do prostřed laboratoře. V hlavě se mi okamžitě objevila otázka, jak to, že se nechrání před teplem, když vím, že v případě extrémního tepla je v její elektrické aktivitě zcela čitelný vzorec, který robot umí rozpoznat. Budu se pak muset podívat na data, řekl jsem si a vrátil se k původní práci. Samozřejmě mne zážitek nutil se na Trifida neustále ohlížet pro kontrolu, co dělá. A samozřejmě jako by se nechumelilo, Pomaloučku si to opět šinul k fukárku. Tentokrát jsem však schválně nezasáhl a jen pozoroval, kam až je schopen zajít. A zašel daleko. Doslova se k ústí fukárku přitulil. Nastala chvíle na záchranu, tohle by Pelargonie nepřežila. Vzal jsem jí tedy až na druhou stranu laborky a už k fukárku cestu nenalezla. Tedy alespoň ne do doby, než jí došly baterie. A že by se po tu dobu cítila nějak dobře, to také ne. Stával jsem se vážně zvědavý, až provedu analýzu dat. Když jsem později o této příhodě diskutoval s kolegyní, objevila se spíše z legrace poněkud bizarní otázka, nebyl to náhodou pokus o sebevraždu. Druhý den se kotelna nebo spíše kotelník budovy snažil dohnat zanedbané a tak bylo v laborce naopak velké teplo. Proto jsem nechal otevřené dveře na chodbu, aby byl trochu průvan. Trifit na to poměrně rychle zareagoval a za veselého švitoření si to mířil nejprve ke dveřím a pak dveřmi ven. Ale, ale, tak ty nejdříve pácháš sebevraždu a když to nevýjde, tak alespoň utíkáš. Vzal jsem paní Pelargonii do rukou a odnesl zpět do laboratoře. Přece tohle není možné, uvažoval jsem neznáme nic ze světa rostlin, co by jim umožnilo tak sofistikované uvažování. Zatím musí být něco jiného. A bylo. Při zpětné analýze dat konečně došlo k rozuzlení. Paní Pelargonie zjevně reagovala na vzdušné proudění. Data reakce na teplo se také objevila, ale odnesl jsem Trifida dříve, než by sám zareagoval. Ano. Korelace nemusí nutně znamenat kauzalitu a bylo tomu tak samozřejmě i v tomto případě. Musím dodat, že naštěstí.